What's up guys, je tu nové VASD, v poradí už 6. diel a máme si čo povedať, tak poďme rovno na to. Enterprise Hangout už je za náma, akce plná fotbalu, výzev a gamingu, no byla to naprostá paráda. Děkujeme všem, kteří se přišli podívat a pokud si nemohl dorazit, čekuj náš YouTube, je tam vlog. V novom traileri Assassin's Creed Mirage počujeme poprvé Basima rozprávať po arabsky. Hra vyjde o týždeň skôr ako bolo v pláne a my sa na to pozrieme už 5. októbra. ذكريات جميلة صارت كريهة الآن. قلبي يتألم لما حدث لهم. Taktiež sa môžeme tešiť na Assassin's Creed Codename Jade, ktorý si zahráme na mobile. Hra ešte nemá presný release, ale typoval by som niekedy začiatkom ďalšieho roka. Epic Games představilo nový chapter ve 4. sezóně Fortnite. V traileru jsme mohli zahlédnout nové auta, zbraně a outfity. V Battle Passu na tebe v rámci Icon Series čeká legenda TikToku Khaby Lame. Co si o téhle season myslíš? Dej nám to vědět do komentáře. Velmi zlá zpráva pre fanušikov Duny. Hollywoodskí herci naďalej štrajkujú proti AI streamingu a nízkym platom. Kvôli tomu bráňa aj veľkým hviezdam promovať ich projekty a namiesto 3. novembra si na Dunu 2 budeme musieť počkať až do 15. marca 2024. Sony konečne predstavilo svoji v uvozovkách přenosnou konzoli PlayStation Portal. Proč v uvozovkách? Aby si zahrál na nový konzoli, potrebuješ doma PS5 a hrát môžeš maximálne v dosahu svý Wi-Fi. Takže na cesty to je úplne k ničemu. Tahle novinka od Sony stojí $200. Po neúspešnom pokuse kúpiť Mbappého, Al-Hilal získava Neymara za 90 miliónov eur, ktorý opúšťa Paríž a nasleduje kroky Ronalda do Saudskej Arábii. Podpísal dvojročný kontrakt vo výške až 300 miliónov eur a stáva sa tak najviac plateným futbalistom na planéte. Riot rozdá až 50% z výdelku Champions Bundle pro všechny týmy z VCT Champions. Mělo by se jednat o sumu až $20 milionů. Tohle v CSku asi nikdy nezažijeme. Jestli si tenhle bundle koupil, dej mi to vidět do komentáře. Na koncert Imagine Dragons, který se konal na festivale Love Stream v Bratislave, přišlo až 60 tisíc lidí. Je to nový rekord za největší počet divákov na Slovensku. Crazy. Kazmova One Man Show překonala český filmový rekord. Za první víkend se na film přišlo do kina podívat 291 tisíc lidí. Lépe už je na tom jenom Avengers Endgame, kde na film přišlo 340 tisíc lidí. Už jsi na tom byl a co na to říkáš? Na Gamescomu byla odhalena Call of Duty Modern Warfare 3. Kampaň má nový příběh, který navazuje přímo na děj Modern Warfare 2. Hra obsahuje 16 multiplayerových map z MV2 a režim zombie v otevřeném světě. Nový Call of Duty vyjdou 10. listopadu. Hey guys, rozmýšlám, že znovu začnem hrať Warzone. Do Call of Duty totiž pridali skin Nicki Minaj. Veľa ľudí to hejtí a nebačí sa im, že ich zabíja. Rúžová postavička, ale napíš mi tvoj názor do komentu, čo si o tom myslíš. Turnaj Gamers Aid s prize poolem $1 milion vyhrál tým Vitality, který je momentálně nejlepším týmem světa. Hráčem turnaje byl vyhlášen Zajvu a my gratulujeme. Věděl jsi, že tento zvuk vymyslel Slovák? TikToker Valden o tom natočil video a přiznám se, je to celkom halus. Ten sound jsem vlastně urobil já. Čekuj. Sonic je zpět. Sega na Gamescomu představila Sonic Superstars. Na co se můžeme těšit? Nový mapy a módy a doktora Eggmana můžeš porazit až se třemi svými spoluhráči. Hra vyjde 17. října na všechny herní platformy. Pamätáte si na Reja z Japonska? Tohto fanušika si Kai obľúbil natoľko, že s ním natočil film, ktorý si môžete pozrieť na jeho YouTube. 1, 2, 3. First one I catch, I get to bring in. Capiche? Memes už nebudou nikdy jako dřív. Ve svých 12 letech zemřel pes Chimps, který nezvládl boj s rakovinou. Rest in peace. Na Instagrame si budeš moct zoradit stories a reelska v chronologickom poradí od najstaršieho alebo najnovšieho. Podobnú zmenu ohlásil aj TikTok. Tato zmena bude pravdepodobne iba v Európe kvôli novej európskej regulácii DSA. Na druhé pokračovanie pekelných otázok na našich streamerov si priprav ľadové kocky, pretože tu bude had, spicy a napríklad dozvieš sa, za koľko peňazí by nafotili nahé fotky do magazínu. Opäť ideš, bracho, ideš strašne dole s tým tepom. Pokud sa ti série VASD líbí, zanech odbier, dej like a vidíme sa u ďalšieho dílu. Let's go.